Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z hledačky. Nyní se nacházíme na jedné nejmenované louce zkrátka. A jdeme si zahledat, nebudu tady dlouho, vidím to tak na hodinku, půl hodinky maximálně, protože má pršet, vypadá to i, že bude pršet. Nerad bych zmoknul, ale každopádně jsem využil, že mám ještě dneska volno. Zítra jdu do práce, takže trochu pohledáme, uvidíme, co najdeme. Konec řečí, jdeme na to. Tak, první signálek, 75, 76, teďka tam je 73. Tak to jdeme kopnout a uvidíme, co to bude. Tak, první kop, nemáme štěstí, je to bordel, co se dá dělat. Tak, další signálek, 82. Jdeme to kopnout, uvidíme, co to je. Takže jsem to vykopl, máme to v drnu. Tady je to krásně vidět, tady je ti otázka. Je to mince, nebo je to ta uchytka zase na Eternit? Toť otázka, chvilka napětí. A je to mince. Přátelé, máme tady mincičku. Mincičku, která ovšem už není moc čitelná. Tady ještě něco je. Ale nedokážu to zkrátka přečíst. Uvidíme zase doma, až to očistím. Ale nemyslím si, že by tam bylo moc cokoliv vidět. Je docela ve špatném stavu. Fakt nemám tušení, něco je tam napsáno, možná by se dalo něco přečíst. Myslím si, že možná by to mohly být protektorát Čechy a Morava. Ale nejsem si jistý. Každopádně druhý kop. Mincička. Super, jdeme dál. Tak jsem daleko nedošel. Tady je vidět. Tady jsem kopal, jsem našel tu mincičku. Zahrabáno. Vy jste se ptali. A tady další signálek. Menší teda 68. Lítá to tam. Takže možná, že to bude bordel. Nedokážu říct. Zkusíme to kopnout a uvidíme. Tak, druhý kop a opět nález. Je to nějaká medailička. No tak. Co pak tady máme napsáno? Vůbec nám tušení. Co je to B? To? Nebo G? Fischern? Baufischern? Vůbec netuším, co to je. Nevím, nemám tušení, nevím, fakt nevím, kecal bych. Musím si ho vždycky všechno potom dohledávat doma na netu. Uvidíme, každopádně druhý kop, druhý nález. Dneska super den. Na to, že jsem tady chtěl být jenom půl hodinky, tak si myslím, že nepůjdu domů, no, ze mě už nepůjdu domů s prázdnou. Takže nic, my pokračujeme dál. Tak doufám, že nemám špinavý objektiv, snažil jsem se ho tak nějak vyčistit, protože zase od hlíny, každopádně. Se na to koukneme. Tady nález mincičky. Tady nález toho odznáčku. Docela to fouká, takže se omlouvám. Nedá se nic dělat. A tady kousek vlastně od toho. Opět velice pěkný signálek. Nic velkýho, protože vysokou nad zemí už to nechytám. Signálek 77, maximálně do 80 to jde. Takže to jdeme kopnout a uvidíme. Tak do třetice to bohužel nevyšlo.
Je to víčko, nebo víčko, takový ten horní kryt od sprayů, Intim sprayů třeba a takhle. Tady vzhledem k tomu, že to sloužilo dřív jako pastvina pro krávy, ošetřovali se tady krávy, takže pravděpodobně od nějakého spreje pro zvířata. Takže bohužel, na potřetí to nevyšlo, jdeme dál. Další signálek 7980. Dobře, teď tam je toto. Zkusíme to kopnout, uvidíme, začíná mi být zima, tady je možná poslední kop. Tak snad se poštěstí, jdeme na to. Tak bohužel, signálek pěkný, všem bordel. Co se dá dělat, jdeme dál. Takže jsem se rozhodl, že udělám poslední kop. Takže mi držte palce. Poslední signálek a končíme. Tak, ať to dopadne dobře, ať do třetice to dáme. Už jsem tady nějakou hodinku, možná díl. Začíná chviličkama pršet. Takže já jsem ještě po nemoci, jak bych nerad onemocněl znova. Takže takže mi držte palce. Tak jo, signálek 65. Tak uvidíme, kopneme to a budeme se modlit. Dobře, takže jsem to takhle vydrcnul ven. Je to v drnu. A signálek stále 60, okolo 60 se pohybuje, 62, drží to tam. Tak to jdeme najít, uvidíme. Já doufám, že to bude něco dobrýho. Tak signál možná krásný, ale je to nějaký víčko. Takže žádný šlágr, co se dá dělat. No, vzhledem k tomu, že jsem říkal, že je to poslední. Dobře, jak jsem kecal, tak dáme ještě jeden. Protože s tím nechci jít přece jenom domů. Jako to nechci ukončit. Pojďme ještě pro jeden nález. Takže bohužel poslední kop nebude. Od té doby, co jsem kopnul ten poslední, tak už tady chodím za 15 minut a žádný signál prostě nepřichází, nebo respektive akorát železo. Takže žádný dobrý signál, jak říkám, už tady chodím 15 minut a už na to prdím, už tady fakt dál chodit nebudu. Bohužel, asi je to znamení, že už se na to mám vyprdnout. Takže už tady nebudu dál běhat. A já doufám, že se vám videjko líbilo a zase se uvidíme u nějakého dalšího videa. Ahoj. Tak tady máme tu naši mincičku vomitou, bohužel. Je tak sežraná, že není poznat, co to je. Opravdu, opravdu zkrátka nevím, je to sežran. Místy sice jsou nějaký nápisy vidět. Tak je. Úplně rozšlehaná, samozřejmě, ještě to upustím. Proč ne, že jo, na hranu, ať se trošku ještě ofláká. Říkám, místy je něco vidět, jakože nějaký nápisy. Tady je třeba nějaký del vidět, akorát, ale je to tak sežraný, že opravdu nevím. Nemám tušení, bohužel. No a tady ten odznáček vyčištěný. Jakž tak, koukám, že ještě by to trochu chtělo opláchnout, ještě tady trochu je. Bahínko, ale to nevadí. Takhle je očištěná teda. A ještě nevím, co to je. Budu dávat vždycky popisky toho, co to je, pokud se to dozvím do popisku videa, takže tam to potom najdete. A to už by bylo pro tato video teda všechno, takže díky za zhlédnutí a ahoj.